Děkujeme moc Petrovi Carpentierovi. Dlouho jsem osobně neslyšel tak zajímavou přednášku na téma, který nás všechny zajímá. Nás to inspiruje ke 2 krokům. Objednáme se u všech ředitelů televizí co nejdřív. A druhý krok, vezmeme si vašeho právníka sebou. Jestli máte nějaký dotazy? He can be bought, you know, he's... Máte nějaké dotazy? Jestli nemáte, ještě jednou poděkuji. A poděkuji Markovi Dobešovi a Vladimírovi Forstovi za to, že zorganizovali tuto velmi zajímavou přednášku. Když už jsem u toho děkování, a je vás tady víc, takže to padne na úrodnější půdu. Tento večer by se nám nepodařil, kdybychom neměli v týmu tak dobré kolegyně, jako je Luba Václavová, Alena Deržijová, Nataša Slavíková. A samozřejmě musím poděkovat Ministerstvu kultury za to, že nám přispělo určitou částkou. Je to směšná částka ve srovnání s těmi, o kterých jsme se bavili. Dovolím si, a samozřejmě Díly, která nám pomohla